Siempre de ahí. Ok, ¿cómo se llama? To je starost tvůj syn, on musí něco říct. Kesáš! Já se jmenuji Erik. Ahoj, Erik! Zdraví se to lidi. Zítra se Vladimíra za pokrovnice. No, dobře. Ale je to brána z Bachalani, jo? Takže si všichni dávajte pozor, hrozně. Ten největší rocker tady, v okolí. Pokračujeme další slukán. Já doufám, že to zvládneme a že teď to bude totální bomba. Pojďme na to! Že jsem I'm gonna go get some more.